šajt. Ale zase je fajn, že je level 1, to je docela dobrý, ale by mě zajímalo, co má za armádu. Gilgalion se bude muset přesunout a bojovat s ním, což jaksi asi nedopadne úplně příliš dobře, protože... Ne, takhle prohraje a... Ona je Harganet, že jo? Hellborn. Málem se ke mně nedostal. Jak pak to, že se ke mně nedostal? Pepáno, měj se hezky. Díky, že se stavil. Čau. Oni jdou pryč? Proč jdou bojovat? Proč jdou pryč? Fod jde! Ty nejeď tam. On tam dojede? No, tam dojede. Fuck. Tohle bychom potřebovali, ale... Je už tady obrana. No, nějaká tady je, ale... Velice slabá. Přístav je fajn. Mně se to nechce opouštět. Už? Já to budu zkoušet každý kolo. Já to budu... Markusisius. Vítej a díky za follow. Díky. Když vyjedeme, tak on na mě bude útočit, ale se čtyřma regimentama... No, ale má hrdinu, no, to je ten problém. Tohle chci určitě. Já chci zabrat tohle. Tohle a tohle. Už víme, co má? Nevíme. Vůbec nemáme ponětí. Až zvědi, neví. Hele, co kdybychom to prostě zabili, tohle? OK. Příští kolo. Jo. Ready yourselves. To je nějaká písnička, ne? Se zpívá. Tady nic, takže jedeme sem. Jedeme sem pro poklad. Dobrá. Ondra Korec, vítej a díky za follow. Tak. Alit Anar. Oh, to je ten nový týpek. Dohoda o nutučení, jejich požadavky 100. Za to můžete hrát taky. A ten mám taky pocit, není součástí DLC, ale součástí toho nového jakoby free patche. Tomik 6, vítej a díky za follow. Co kdybychom ti nedávali tu stovku a dohodli se takhle? No, vidíš to, že to jde. I bez peněz. Peníze. Kdo chce peníze? Ivres. Obranné spojenství a jejich nabídky 300. OK, beru. S kým válčíte? S piráty ze Sartosy. To úplně nechci s těma válčit. A Saférie. To se mi teďka taky úplně nehodí. Zatím to hoši necháme... Jo. Zatím to necháme bejt. Protože... To byl dvojitý... Temnoelfský obchvat. Šajt. Ale tady by mě teoreticky... Proč je zase rychlejší? My jsme součástí, takže když bude útočit, tak má smolíka. No, tady vznikla spoura. Chaosu. Okej. A nic stavit nemůžeme. Začátek je takový podobný jak u těch Skavenů. Nic moc se dělat nemůže. Nebo u temných, teda Tomb Kings. Nic. Jakože, že by člověk mohl něco dělat, to se říct nedá, ale... Aspoň to rychlejc odsejpá. Jejich nabídka 750. To se mi líbí. Že bych to... Ne, nebudem to pokoušet. Jo, to se mi líbí.
pěkné to. To jsem prokoučoval. Kam zmizela ta? Tamhle na jihu, proč ji nezabiješ? Kam ty zrháš? Ty, když dobývá tohle, to nedobiješ. A ty? Ty jdeš pryč. Stůj, už. Už je daleko. Možná, ale ne, to je daleko, tam nedojedeme. A my jsme navíc na pobřeží, takže zase nám bude trvat nějaký... Jo, mimochodem, proč to nemám zrychlený? Neví někdo? Ne. Krvavá pouť. Kde je ta krvavá pouť? Tady. Proč? To neutočí. No, my dojdeme sem maximálně. Co kdybych ti Čeče šel se podívat asi sem třeba takhle? Jo. Co ty na to? Potřebuji zabít. Tak, hele, mramor tady je, to se hodí. Stíny. Stavět nic nemůžeme. Pojedeme sem, tady máme další dva poklady. Svitek vysávání. 10 000, no k čemu je nám 10 000, když nemůžeme stavět, ale vezmeme to přednostně. Lotern by se tam mohl postavit. Kdo to je? Tyrion, no Tyrion by se mohl postavit. Tam těm. Jo, jde na to. Už jde na to. Paráda. Ty to obsadili. Škoda, že nevidíme, co se děje. Tam to je napínavý. Třeba je porazili. Těžko říct. Uvidíme. Jsem neskusil konfederaci, ale ona by asi stejně neprošla. Zkusíme teďka. Defender of the Phoenix Throne. Už se nám to zhoršuje. Nechtěj. Tady doufám není žádná brána, nebo hradby, nebo něco. Tady jsou jenom hagrenčtí popravčí, korzáři, stíny a... ta nemilá armáda, ale my máme větší, mám takový pocit asi, že... Já si myslím, že jo. Co dál? Zbroj pro vozy, obrana boj zblízka pro vozy. To je skvělá věc. Má jenom jeden drobný nedostatek. Nemáme žádný vozy. Okay. Jo, evidentně se tady něco děje. Zmizel nám ten mrak, takže že by Lotern zvítězil. Že by... Co vy zase chcete? Zase mi vyhlásili válku, to už je podruhý. Nevím proč, když máme takovouhle převahu nad nima. Žádáme spojence, ti se pobaví aspoň. Sejdeme se... někde v lesíku, nalijem si víno. Už je zabila, super. A budeme se smát rytířům řádu Origo, jak se nám snaží vyhlašovat válku. To vám je štve, že jsme nezabrali. A tohle taky. On je moc silnej už, ten Eli. Oni jsou tady. Já jsem si říkal, že tady najednou se objevila ta frakce. A on je tady, tady začínají. Se nedivím, že mají těžký začátek. Elirion je ale bez armády totálně. Oni přišli o armádu. Stejně nechtějí. Paráda. -194.
Nice. Konečně. Tak. Blbče, co, proč to tady takhle stavíš? Ty jsi blbec taky. Bourat. Ne. Zatím necháme bejt. Co tady? To je drahý. To nechci. Co? Tor Elir. Co tohle? OK, přístav tady, to je fajn. Tohle, to je v pořádku. Co je tohle? Elirenské nájezdníky, dobrý. Tak kde to je? To je tady. To jsou pastviny, aha. Elfí cetky. My jsme totiž ztratili obchod, no. To je to, že... A tady jsou další elfí cetky. A co je tohle z toho? Můžeme obřího orla. Hej. No, můžeme, nemůžeme, protože nemáme... Máme příjem blbej. A máme druhou armádu, to je super. Tohle musíme postavit. Co to je? To je velký sídlo. No nekecej. A Torgard a Elysia, tohle musíme dobít. A s tím úplně nechci teďka válčit. Přemýšlím, jestli potřebuju tohle v každý provinci. Zatím asi ne. Co má za armádu teda? Toto. My to uděláme asi jednoduše. Spojíme některé jednotky, abychom snížili trošku ten. Elirianští nájezdníci jsou fajn, ale asi je spojíme. Tak, abychom byli v plusu. Ta mapa začíná vypadat moc Greenpeace. Ani ne. Ty vole, my máme sídel. výborně, to jsem potřeboval tohle. To jsem přesně chtěl. Nakonec se teda podařilo. Akorát úplně nevím, co stavit zde. Dá se tady dojet z toho pobřeží? Ne, tady není pobřeží, tady se dá dojet jenom takhle. Cetky. Co jinýho, jak jsme na tom? 19. pořadí síly, oni jsou první, jak to jsou první, kolik máme sídel? Teď se nepíše, kolik máme sídel, jsem tady nikde nenašel. My nejsme v tom seznamu jako takovým, což je škoda. Jako jasně, nemůžeme jednat sami si sebou, ale jako aspoň kvůli tomu sídlu, 5 sídel, jako ty dvě jsem... S kým obchodujeme? Já potřebuji začít trošku obchodovat. Obchodní dohoda, protože máme nějaký tyhle a to nám přidá příjmy. Přístup pro venské jednotky ani nechci, děkuji pěkně. Rytíři ohně. Velká mocnost, to se jim nelíbí, to mi ale upřímně úplně jedno. To mi jedno. Tady bude někde to, ne? Sídla provincie, ale tady není, je tady výpis nějaký jako počet, nebo to musím spočítat jako ručně. Nevím. Jo, tohle ještě. Taký detail, ale... Jo, my máme dalšího vlastně hrdinu. Aha, OK. Tak jo. Bysem. Vyleč se. Jeho příkazy, vidíš to. Tady je trojka. A kde to je? Orlí brána, to je tady. To je blbost, tady neverbujeme. To je jediný takhle jako logický. Daňová sazba, tady není žádný příjem. Obchod leda. A pohybový dosah v kampani pro armády, šance na úspěch, pravděpodobnost, to je takový příležitostný. Tohle, nebo spíš tohle. Jenže já na to úplně nebudu mít prachy teďka spíš, si myslím. Není to priorita. Tak. Armáda je tady slušná.
a není priorita tady stavit. To znamená, my podpoříme příjem. Další zde, tady rozhodně nebudeme teďka v nejbližší době stavit, takže podpoříme příjem z obchodu. A další je Elirion, výborně. Tady je příjem zajímavý, růst. Kolik je tady přebytek? Nic. Příští bude za jedno. Příští kolo bude. Jeden. Je tady veřejný pořádek minus 8, což je špatné. Takže máme smolíka. Potřebujeme růst. Asi jo, protože tady není růst a budeme stavit nějaký budovy. No nebudeme, on to má všechno na trojkách. To je všechno trojkový. Potřebujeme, ale potřebujeme toho přebytek, takže musíme. Dole. OK. Lord Bender, vítej, čau. Show the world map, please. The world map. Měj se, paladine, čau. 10 tisíc. Oh, nice. Okay. Pojedeme nahoru. Sever. Můžeme stavět, to je paráda. Tohle, ale ne. A tak odklikneme kolo, když už tak, proč ne. Oni spolu, co? Oni spolu válčí? Nebo jsem něco něco jsem si nevšiml. My rozhodně asi půjdeme na tu safári teďka, bychom mohli jít. Karak, Zorn a Vysoké uzly sjednali mír. Velice zajímavé. Tady je velmi špatný veřejný pořádek. Z jakého důvodu? Jo, protože jsme to... Ne? Proč? Události. Že on to dobil. On to určitě vyplenil a... Blbec. Tohle je fajn. Náklady na stavbu všech provincií. Jasně. Počkej, není tady něco na ten veřejný pořádek? Tohle. Jako asi nám to úplně nepomůže, no. Jo, víte to, tohle jsem zapomněl udělat, sakra, on začíná verbovat. Pojď. Jo, on má draka. Šajt. To bude docela náročné asi. Tohle se mi úplně nechce prohrát, jako upřímně. On je výš postavený, to se mi nelíbí. Uvidíme. Třeba to je zase klamavý, ten odhad toho poměru sil. Co tady zase kdo píše na YouTube? Jak si mám na tebe kouknout, plz? Ondra. No klikneš na odkaz v popisku. Nebo opíšeš odkaz té adresy, který tam napsaný. Nevím, jako, co je na tom k vysvětlování úplně. Dobrá. Zajímavé. Můžeme spojence, záleží kde půjdou. Kdybychom je rozdělili, by to bylo asi jedno, oni nejsou, to není žádná síla tohle. I když temnostřelci, než se k tím propracujeme, oni jsou schopni udělat slušnou paseku. Ten drak mě bude docela zlobit. A ti hrdinové. Máme dobrou tu, to si necháme.
Tohle je hodně hornatý, to se mi nechce líbit. Nechce se mi útočit. Posily... Nevíme odkud, protože evidentně už přišli. Nevím, proč to tam nepíše rovnou, proč to píše ta hra při tom loadingu, jakože mu přijdou. My se normálně budeme bránit, sice útočíme, ale budeme se bránit. Jednak protože to je snazší a jednak protože... Myslím, že máme větší naději v takovém případě. No, rozestavíme to. Rozestavíme ty naše kluky ušatý. Tohle hoši můžou být samostatně víceméně, protože to je pěchota střelecká. Respektive jakože jsou to zároveň, to jsem nechtěl, jsou to zároveň pěšáci a zároveň střelci, nejenom pěchota nebo jenom střelectvo. Vy byste se hodili sem, hoši. A možná nebudete vidět, doufám, že nebudete vidět. Pravděpodobně vy budete vidět, ale... A vy byste se možná hodili sem. Ségry s Avelordnou mají kolik? 180, vy máte taky 180. Dáme dopředu. A opět doufám, že nebudeme muset útočit. Alariel půjde tak nějak do zádějc. Ty půjdeš tak nějak do předějc. OK, ještě, jak jsi na tom s dostřelem? Musíme počkat. Šajta. Já jsem moc blízko. Když tak tě posuneme, se dá. On vyrazí za náma. Nebo taky ne, stahuje se, OK. Šíp, ten šípomet by mohl toho draka trošku Nechce se mu. Já ale vím, jak ti pomůžu. No, teda mimochodem musíme se přesunout všichni, protože on se pak bude blbě dostávat do zádu. Počkej, zůstaňte tady. Jenže ten počítač se bude stahovat samozřejmě s tím, jak my se posouváme. Pojďte. Ale. Ještě se posuneme. Já nechci útočit. Pal. Nazdar, pozdravy vzdešených elfů. Vítejte. Člověk jim udělá dostatečné ztráty a oni se vydají dopředu. Marolnaut, zdravím doktore, o co jsem přišel. Chceš to všechno přeříkat? Tu hodinu a půl streamování? Nebo se na to pak podíváš, když tak? Sám. Opravdu ti nebudu rekapitulovat hodinu a půl streamu, jako. Nezlob se na mě, ale... To není úplně ideální.
Paluš na ně. Paluš na draka. Tomu se to nebude líbit trošku. Ano, ano. Vy začněte pálit. Nice, nice, nice. Nice, a všichni do nich. Vyspět, vyspět, vyspět. Oni začnou teďka pálit na nás. Je v pořádku. My tam pošleme stromovce. What the? To je ten meč. No. Oh, my jsme měli stejný nápad. Ano, prosím. To ale znamená, že ty musíš jít tam. To znamená, že vy se přesuňte kupředu. A vy, pánové, soustřeďte palbu na jejich střelce, protože ti jsou nebezpečím. A taky ty korzáři, ty mě docela štvou. Vy vpřed. Vypalte furt na ten pařád. Palte furt na to. On je docela velký kouzelník. To se mi nelíbit. To se mi nelíbit. A vy? Jo, to seš ty. OK. Zkus pálit na ježibabu. A vy mezi tím zkuste jít dopředu. Před. A pal. A vy jdete vpřed. OK, OK, OK. Držte pozice, držte pozice. Střelc, driády budou bojovat s drakem, to je velice nevhodné. Jo, vy furt palte na ně, sestry, palte ale na ně taky, takže takhle. Ty můžeš palit na to, kde máme tu naši královnu krásy. To ne. Deplně bojovníkům body. A to je na Sicily, no to nechci, to je zbytečný teďka. Takže takhle. Vy zautočte na to, to bych chtěl podpořit nějakýma střelcema sestry. Vypalte pár dávek na tyhle. Kopínici na draka by mohli třeba, že? To je taková ideální jednotka. Vy byste mohli sem. Vy byste mohli přestat střílet takhle a začít střílet takhle. A vy byste mohli přestat střílet takhle a začít střílet takhle. Výborně. Ideální. Oni budou utíkat, to mě docela štve, protože to bude posouvat totiž ty mý střelce dopředu. Už se posouvají. O, nevadí. Vy pojďte sem. A vy pojďte na blízko a zapte toho draka, protože jste taky kopíníci. A vy pojďte dopředu, driády. Tak. Tady se to mlátí. Tady naši... To jsou jejich temnostřelci, okej. Tady bojujou s tím jejich šlechticem. To mi říká ale, že bych mohl podpořit. A hlavně tady podpořit. Vy se zastavte. A palte sem. Driády, driády, driády. Pojďte sem. Tak. Jo, Alariel, ty ne, ty zůstaň, prosím tě, ty nebojuj. Ano. Vypalte sem. A vy opět začnete pálit, ale na draka. A kopíníci se přesunou sem, tady se to hroutí. Kde máme ty? Ty už zdrhaj, škoda. Už nejsou ovladatelný. Ne, pojďte pomoci jim ty, blá, tady se držej ty korzáři. To je... velice... nepříjemná jednotka.
A vy zaútočte na ně. Vy pojďte sem. A myslím, že už by to mělo být docela cajk, ne? Ty se nechtěj furt zdávat, pošlete jim tam salvu. A tyhle ty doražte. Vy ale bojujte na blízko a jízda zpět, jízda zpět, jízda zpět. Sem, sem, sem. Ty máš furt munici, tak prosím tě, zkus ostřelovat taky ty jejich šlechtice, děkuji pěkně. Dobrá, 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 vypalte na ně. Furt máme munici, to se mi líbí, to je výborný. Soustředěná palba. Tomu podlehnou za chvilku. Ano. Soustředěná palba sem a je to naše. Je to v kabeli. Ano. Výborně. Bitva? Bitva jakože vyrovnaná. Ale nikdy jsem myslím neměli, nikdy jsme neměli nějakým způsobem na mále nebo něco. Nemusíte nahánět, protože jsme... protože útočíme. No, vylečíme, když tak ještě. Lehounce. Zdrhá ten jejich šlechtic tady. Až teďka jsme spotřebovali munici. To je dobrá zpráva. Wow. Agonické šlehnutí. Tyjo, to je docela nepříjemný. Mají nepříjemný ty kouzla, ty temní elfové. Oni se furt držej, ono to nechce končit, ty bláho. Hnus tohle. Tady se prostě, jsem si říkal, jestli nezautočit na to jejich šlechtice, jako... A... nepodlomit jejich morálku, ale evidentně ten šlechtic je mrtvej skoro a furt se drží. A je mu to jedno úplně. A nevím proč, hurá. To byl náš šípomet. Těsné vítězství. Pirhovo vítězství dokonce. To ne, to si nemyslím, Pirhovo vítězství. We'll be right back.